součástí aukce na záchranu paláce Lucerna, která se uskuteční v neděli 26. listopadu. Budou i dva obrazy od Václava Havla. Lidé z okolí prvního českého prezidenta však v pořadu 168 hodin České televize uvedli, že nikdy neslyšeli o tom, že by namaloval jiný obraz než bílého koně ve vesmíru. Majitelka paláce Lucerna Dagmar Havlová, švagrová bývalé hlavy státu, která artefakty do aukce posílá, si však za jejich pravostí stojí.